6 kilometrový pochod. Dokdy to chcete splnit? Do konce června. Od ledna budem trénovat. A budeme chodit na procházky. Víte, co nás na nohy zvedá? Úst, úsměv a radost pohybu. A naše proti zvětí zní? Vždy se jsme to dobře sportovat. Ve fotbale vyhrát, přikrouže se nenáda. Základní školy a praktické v České Brodě naše novoroční sportovní předsevzetí je uspořádání turnaje ve stolním tenise pro žáky a učitele naší školy. O přestávkách budeme chodit do tělocvičny sportovat. Při hře budeme dodržovat pravidla. Sportovní závazek. Budeme se zlepšovat, budeme na koš. Zvýšíme svou rychlost. Budeme hrát bez faulů. Hurá!